Narození zdravého dítěte jako zázrak. Pro někoho možná otřepaná fráze, pro embryoložku Zuzanu Holubcovou vědecky podložená realita. Pod mikroskopem totiž zkoumá ten nejintimnější akt. Počátek lidského života a co všechno může jeho rozvoji zabránit. Má za sebou práci v továrně na Nobelovky, ocenění britské královny a nejnovější výzkum zveřejněný v prestižním časopise Nature Communications. A teď je hostem DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Abychom si úplně na začátek udělali názornou představu, co pod mikroskopem vlastně zkoumáte, tak mám pro vás jedno starší video. Splynutím spermie a vajíčka jsme všichni z nás vznikli. To bylo úplně na počátku. A protože to pozoruju, tak vám řeknu, je to dost bizární rande. Protože takový malý pulec spermie, jo, hlavička 5 mikrometrů, nikde nic, genetická informace spálená na cesty, si namlouvá buněčného giganta. Vajíčko, kulička, již průměr je větší než 0,1 mm, což je šířka lidského vlasu. To znamená, že ji můžete opravdu vidět okem, potvrzuji. Takže vlastně úplně jednoduše řečeno, vy roky sledujete randící pohlavní buňky. Dá se to tak říct, je buď přímo to rande, anebo to, co z toho rande vznikne, případně to, co představuje tu přípravu na rande, teda na té ženské stránce. Spermie přenechávám jiným odborníkům. A pokud zůstáme u toho posledního zveřejněného výzkumu, tak tam jste se zaměřili na to, co se mezi oběma buňkami odehrává těsně po tom prvním rande. Těsně po oplození, zhruba prvních 24 hodin, zaměřili jsme se na první embryonální dělení. To je moment, kdy se poprvé potkává genetická informace matky a otce, protože v úplně oplozeném vajíčku, v tom nejranějším fázi, zůstávají genetické informace v prostorově oddělené. Teprve v prvním dělení se smíchají. Takže je to hrozně důležité, aby ty chromozomy se podědily správně, aby žádný nepřebýval, žádný nechyběl. No a to, co my jsme zjistili na základě videí embryí, která vznikla pro účely asistované reprodukce, čili ne pro účely výzkumu, my jsme s nimi nijak nemanipulovali. A dívali jsme se prostě a jenom na videa, ale protože ty videa byly točené a každý ten časový moment, šlo o časozběrné snímání, každý ten časový moment byl navíc snímaný v několika rovinách prostorových, tak jsme byli schopni si všimnout takového jisté zákonitosti, že první dělení není náhodné, není náhodně orientované v prostoru. Existuje jistá preference a to je kolmost, kolmé dělení vůči postavení těch prvojader k těm objektům, které obsahují na jedné straně ženskou genetickou informaci, na druhé mužskou. Tady tenhle ta kolmost zaručí, nebo je nejlepším východiskem pro to, aby došlo ke správnému rozdělení chromozomů. Pak, když ta kolmost nebude dodržena, hrozí, že některý chromozom někam uteče. A to bude zárodek, nebo bude začátek velkého problému, ze kterého se embryo sice může, ale z větší pravděpodobností se z něho už nedostane. Takže ten úspěšný začátek života je docela hodně o geometrii, jak vás tak poslouchám. Nejenom, ale my jsme to jako kdyby přidali jako další. Čemu se věnuje pozornost, je, co se děje, jaké znaky, co přesně, jak spolu ty jednotlivé nějaké buněčné organely interagují a kdy se to děje. Jak dlouho trvají jednotlivé nějaké intervaly, kdy nastávají a jak dlouho trvají, a co se děje. Ale nikdo moc neřešil prostorovost, už protože většinou ty videa, ty první, ta technika se používá v asistované reprodukci už 15 let. Ví se, že embryo nějak neubližuje, ale ty první záběry byly spíše v jedné rovině. Ty modernější přístroje už snímají každý ten časový bod v několika rovinách, v našem případě 7 až 10. Takže si dovedete ten objekt rekonstruovat ve 3D. Ve výsledku, protože tohle je časozběr, máte 4D záznamy. A jste na základě toho schopni prostě se zamyslet i nad tou prostorovou geometrií a všimnout si toho, že něco je preferenční způsob a je jiný, než se popisuje v učebnicích embryologie, což bylo to, co mě vlastně na začátku zaujalo, protože prostě ty klasické nákresy to zobrazují jinak. A zobrazují to jinak proto, protože to, co o embryologii víme, většina z toho není z lidí, ale z klasického modelového systému, to je myš. Takže vy vlastně přepíšete učebnice tady tímto zjištěním. Jedno schémátko, ano. A dá se říct, že vlastně ta naše představa o tom úplném začátku lidského života, takže vychází z rozmnožování hlodavců? Je to tak, co se týče těch moderních přístupů, tak tam se preferenčně využívá myš, protože se s ní snadno pracuje, dá se snadno geneticky modifikovat. Velcí savci by nám byli blíž svojí reprodukcí, ale bylo by to výrazně dražší.
A nejsou tam jako přece jenom zásadní rozdíly, už jenom když si vezmeme tu rozmnožovací jako schopnost přesně a úspěšnost u myší? Ano. Myš je mnohem, já ji říkám, reprodukční automat, protože my jsme si i tak vyšlechtili. Ty laboratorní myši si pěstujeme ty, které se dobře rozmnožují. My je taky pěkně krmíme. Oni mají více mláďat, mají jinou anatomii a opravdu jinou fyziologii reprodukčně. Takže všechny ty výsledky, které na nich získáme, oni zase nechci to úplně zatracovat, protože lidský materiál je víceméně i velmi málo dostupný. Takže je vždycky dobré to, ty základní myšlenky si utřídit na myších jako modelovém systému, ale pak v nějaké fázi je potřeba to ověřovat u lidí anebo aspoň u organismů, které jsou svojí reprodukční biologii bližší nám. No a když jsme u toho srovnávání reprodukčních schopností, jak je na tom člověk jako živočišný druh? Jak se to vezme? Já jsem často uváděla, že špatně. Ale když se nad tím zamyslíte, nám zase příroda umožnila se rozmnožovat v průběhu roku. Jsou zvířata, které na to mají jenom říji a musí to spáchat, anebo příští rok. Takže zase si to kompenzuje. My máme velkou takzvanou jako ztrátovost. S, dejme tomu 10 embryí, které vzniknou početím, tak pouze zhruba 3 se opravdu z nich narodí děti. Zbytek jako v podstatě skončí někde na půli cesty, většina z nich na začátku cesty. Čili je to tak jako neproduktivní, nebo není to spíš moc efektivní systém. Ale na druhé straně, my se můžeme rozmnožovat neustále, nemáme jenom říjí, nejsme extrémně nějak řízení, délkou dne a podobně. Takže vždycky je něco za něco. A hlavně jako druh jsme určitě vsadili na kvalitu, ne kvantitu. Když se srovnáte se žábama, externí oplození, si vyprodukují spoustu potomků a něco z toho přežije. Nám, když se narodí dítě, tak se ho fakt snažíme vypiplat, aby z něho byl dospělý člověk a měl další děti. A úplně to první embryonální dělení, na které vy se zaměřujete v tom výzkumu, dá se říct, že to je nejkritičtější okamžik celého toho těhotenství? Těch kritických okamžiků je tam celá řada. Tohle je první, nebo jeden z velmi významných raných momentů. Je jich tam celá řada, zhruba vlastně tam je jedna fáze, takzvané preimplantační vývoj. To je celé období vývoje. Tady ho vidíme zaznamenané teda v těch videích z kliniky asistované reprodukce. To je to dělení embryona. Mm-hmm. Mm-hmm. Toto všechno probíhá po cestě z vejcovodu, což je místo oplození, do dělohy. Embryo, aby mohlo začít vlastně komunikovat s matkou, se musí dostat z toho obalu, takového kabátku, který je tam vidět, a teprve potom začne si povídat, interagovat s maminčinou, děložní sliznicí. A to je další velmi kritický moment. Tam se opravdu velké množství lidských embryí ztrácí, že nejsou schopny navázat tu komunikaci s matkou, přesvědčit ji, aby jej tolerovala, protože po genetické stránce polovina genů je cizích, otcových. Mateřská imunita, nebo ta naše lidská imunita, je naladěná na to vyloučit všechno, co není naše, co nepatří do našeho těla. Takže embryo musí velmi přesvědčovat maminku, nech si mě, dalších 9 měsíců tady budeme spolu. No vy zároveň to v těch přednáškách popisujete ten pohled pod mikroskop, jakože jsme zrození z chaosu nebo dokonce shakespearovské drama. Tak opravdu je ten začátek života až takto dramatický? Je zatížený mnoha chybami. Těžko říct, proč to je u myší, to tolik nevidíme. Právě je možné, že oni vlastně tak, jak jsme si je, aspoň ty laboratorní, jsme si je vyšlechtili a učinili je, nebo vybrali si, jako vytvořili evoluční tlak, aby byly reprodukčně extrémně schopné. To se u nás u lidí moc nedělo, stačilo v podstatě mít 1-2 potomky a to znamenalo přenos genů do další generace. Nemusela být třeba pro ženu výhra mít 10 dětí, protože nedokázala uživit a ten její organismus to třeba taky umírali brzo. Že jo? Takže opravdu jsou to jiné reprodukční strategie. Platí, že lidský vývoj, zvláště pro implantační fázi, je jako extrémně neefektivní. Ale třeba když se podíváte na velké savce, tak ti jsou na tom možná ještě hůř. Takže je to protože relativní. Jako opravdu, když říkáte shakespearovské drama, tak to většinou nekončí pro ty protagonisty úplně šťastně. Be or not to be. Někdy jo. Pro 30% z nich to skončí dobře. Zaujal vás rozhovor a chcete slyšet víc? Jednoduché řešení. Staňte se našimi předplatiteli a pusťte si ho v plné délce na webu DVTV. A pokud to ještě neděláte, začněte nás odebírat. Žádná luxuska už vám neunikne.